Vedení rožnovské radnice už vybralo dodavatele na stavbu odbočovacího pruhu křižovatky u Janíků. I když hlavní silnici i křižovatku rekonstruuje ředitelství silnic a dálnic, tuto úpravu zaplatí město ze svého. V původních plánech se s ní nepočítalo. Se světelnou signalizací tak vyjde bypass na 2 miliony a 400 tisíc korun. Termín začátku výstavby pravého odbočení by měl být ještě v červenci, předpokládáme v posledním týdnu. Dále jednáme s hlavním dodavatelem stavby a investorem ŘSD o tom, aby všechny finální práce a ty nejdůležitější finální povrchy byly prováděny souběžně, nejenom na hlavní křižovatce, i na tom našem pravém odbočení. Dopad na provoz a zdržení dopravy by měl být co nejmenší, tak aby se po nové silnici jezdilo co nejdříve. Ramena křižovatek budou zřejmě hotova už do konce srpna. Řešíme vše tak, aby se to odehrávalo ve volných dnech, kdy se jedná o soboty, neděle, aby na naše občany ten dopad byl co nejmenší. Křižovatka měla být původně v provozu na konci listopadu. Vypadá to, že zhotovitel stavby spustí provoz už v září. Řidiči a chodci by se měli připravit na poslední větší komplikace. Proto bych prosil občany, aby opravdu sledovali nejenom www stránky města, TV Beskyd, naši kabelovou televizi, kde jednotlivé informace budeme zveřejňovat tak, aby se mohli aktuálně odrazit v tom, co se na stavbě zrovna děje. Rekonstrukce hlavní rožnovské silnice začala loni v dubnu. Provoz bez omezení tady má být spuštěn na podzim. Úplné předání hotového díla je pak předběžně naplánováno na červenec příštího roku.